Tak jako v minulosti tisíce poutníků, můžete se i vy vydat krajem panenky Skákavé. Krajinou s bohatými a bohnutými dějinami, krajinou plnou překrásné přírody, historických památek a dalších zajímavostí. Skokovská stezka spojuje premonstrátský klášter v Teplé, Toužim a Žlutice se zaniklou vesnicí Skoky. Symbol mariánské hvězdy vás provede rozlehlými loukami, hlubokými lesy, zaniklými vesnicemi a mlýny. Cílem poutě je kostel s obrazem Panny Marie ve Skokách, který je spjat s mnoha zázraky. Proto byl v 18. století na místě kaple postaven monumentální barokní kostel. Z bývalé vesnice toho dnes příliš nenajdete, byla srovnána se zemí v důsledku výstavby Žlutické přehrady. Díky sdružení Pod střechou je kostel přístupný přes celé léto a koná se v něm mnoho kulturních akcí. Více o skokovské stezce, aktivitách občanského sdružení a skokách najdete na www.skoky.eu.